Tak já se blížím k Ježíšovi. Oni mu tady neříkají Ježíš, jsem zjistil, když jsem se ptal na hotofonu na cestu. Říkali mi to, už to zase nevím, takže vlastně, když se tady budete ptát na cestu k Ježíšovi, tak vás pravděpodobně pošlou do katedrály. A když se tam zeptáte na cestu k Ježíšovi, tak vás pošlou pomodlit. Takže já se pomalu blížím a koukejte, čekejte, až to bude vidět tamhle se podíváme, protože tamhle jsme byli včera a tady už by měl, už by měl být vidět, jsem chtěl říct, jo. No, já jsem teď šel za stromem, tak jsem ho neviděl, ale asi jsem ho přehlídl, no. Takže podle všeho, když se to podíváte, jsem teď přesně 3000 metrů nad mořem, protože socha je vysoká, vysoká 24 metrů. A její hlava, nebo ten nejvyšší, ten vrchol té sochy, je prej 3024 přesně. Takže já bych měl být přesně 3000 nad mořem teď. Už tady není takový vedro, musím vám říct, že 16 stupňů na rovníku je tak jako skoro 30 u nás, jako to je úplně neuvěřitelný. Tak vyzkouším místní kanelázos. Vůbec nevím, co to znamená, z čeho to je, to si pak zjistím. A je to strašně dobrý, z nějakého místního ovoce. Chutná to trochu jako svařák, ale není v tom alkohol. Nevím, z čeho to je to strašně dobrý. Fakt chutná trochu jako svařák. Je to sladoučký, typu mango, marakuja, nevím. Pak to zjistím, až přijdu na hotel. Já jsem chtěl schválně počkat, protože tamhle borci stříhají trávu, ale jestli jste si někdy stěžovali, že nesnášíte stříhání trávy, tak tohle až uvidíte, to je jiný level stříhání trávy. Jo, tady za mnou je borec, normálně přivázaný na laně. A spouští se pomalu po té kamenné stěně a vysekává tu trávu mezi těma šutrama. Tamhle visí další, ale ten je ještě nahoře. Ten se ještě nedostal dolů. Jednou zrovna přilazuje ono, jistí ho, a borec se spouští a seká trávu. Takže já už si nikdy nebudu stěžovat na sekání trávy. Jsme 3000 metrů nad mořem, ale to je právě věc, která mi tady jako hodně překvapila. Co tady jako žije, jo? Co pak tady 3000 nad mořem potká člověk všechno, motýly, včely. Ale včera 4300 metrů. Na pampelišce seděl čmelák a na koňském hovně moucha s metalízou. To prostě jako, fakt jsem tam nečekal už jako žádný takovýhle život. Tak se blížím zpátky ke katedrále. Ne, že bych byl tak rychlej, ale já jsem cestou k Ježíšovi vyjel do půlky kopce taxíkem, protože proč ne, taxík tady stojí $4 a veze vás přes celé město, za $4 to je 80 korun. A cestou zpátky jsem si to chtěl vyťápnout celý, ale bohužel. Zastavili mě policajti, že se blížím k nebezpečné zóně, naložili mě do auta, zastavili u obchodu, jestli jim koupím 2 piva, protože já jsem jedno měl v ruce zrovna, tak jsem chlapcům koupil 2 piva
Pokecali jsme, poklábosili, pozdravili se, popřáli si, vyfotili se. Úžasný zážitek. Musím říct, že finále cesty ke katedrále je solidní vrchařská prémie. A musím říct, že tady do kopce se jde fakt hůř než včera v těch horách. Tyho. Sice se mi líp dýchá, ale je tu strašný vedno. Takhle tady, přátelé, vypadá, když si objednáte hamburger za 50 korun. Tak zase z terasy hotelu Baltico, už jsem zpátky. Tak dnešní den byl teda jako na zážitky bohatý. Poznal jsem dneska obě tváře města Quito. Šel jsem dál než obvykle, protože jsem chtěl pěšky dojít k Ježíšovi. Pak jsem šel kolem stanice taxíků a přešel jsem to místo, kde jsem si myslel, že to půjde nahoru. Tak jsem se vrátil na tu stanici taxíků. Zjistil jsem, že Ježíšovi neříkají Ježíš, tak chvilku trvalo, než jsme se domluvili, co vlastně kam chci. Naštěstí jsem si vzpomněl, že jsem si tu sochu párkrát fotil, jak jsem ukázal obrázek, borec mi tam odvez za $4. Zastavil mi asi 2 zatáčky nebo 3 v těch serpentínách, protože jsem to tak chtěl, abych si tam jako došel nahoru. No, potom jsem si obešel Ježíše, bylo to tam jako moc fajn, dělali tam něco, co teprve musím zjistit, co je. A bylo to moc dobrý. Jo, nějaká horká šťáva z jejich ovoce nějakýho. A chutnalo to jak svařák. Nebyl v tom alkohol, protože ho tam nikde kolem jakoby té sochy, protože je to posvátné místo, tak tam žádný alkohol prodávat nemůžou, takže v tom alkohol nebyl, ale fakt to chutnalo trošku jako svařák, i to mělo jakoby ten efekt, jako kdyby tam nějaká pálenka byla, nevím, fakt to bylo dobrý. No, cestou zpátky jsem si říkal, že bych si to jako odešel celý od toho Ježíše, hezky dolů. No, jak jsem už tam zmiňoval na videu, tak jsem došel k zátarasu, kde stáli policajti. Ty mě hezky pozdravili, jak se mám, kam jdu, jestli jsem turista. Říkám, že jo, že jdu ke katedrále, jestli je ta cesta správně, jak mi řekli, ne, tam tudy my tě nepustíme. Říkám, a kudy? Ne, my tě nikudy, tady odsaď už jako tady pod tím je prostě nebezpečná čtvrť a tam tudy prostě nepůjdeš. Naložili mě do auta, i s pivem v ruce, byli strašně milí. Uměli maličko anglicky, já maličko španělsky, tak jsme se tak nějak dorozumívali. Chlapi pokecali, bylo to fajn, smáli se se mnou. A když si zjistili, že jsem z Prahy, tak řekli, taková dálka, co tu dělám, že jo? Říkám, že jsem chtěl vidět prostě i hory a jejich přírodu. To se jim líbilo. Tak říkali, jako, že tam, kudy jsem chtěl jít, že tam turisti, když jdou, tak jako dost často končí špatně. Takže jsem byl jako moc rád. No a chlapi, když viděli, že mám pivo, jak jako říkali, hele, když zastavíme v obchodu, koupíš nám taky každému jedno. Říkám si, vole, vůbec žádný problém. Tak jsme zastavili u obchodu. Já jsem koupil 2 pilsnery. Dal jsem jim je, chlapi byli úplně nadšení, když jsme zastavili za dalším zátarasem teda. Přivezli mě k dalšímu zátarasu, tam stáli vojáci se samopalama. Ty se mnou fotit nechtěli, ale dovolili mi, že ten jeden mi dovolil, že si ho můžu vyfotit jako ne spolu. Takže tam je dovezli, já jsem jim řekl, jestli si spolu neuděláme fotky, jak mi úplně nadšení, jako že jo, tak si se mnou udělali fotky. A bylo to jako docela fajn. Pak jsem teda si vyfotil ještě vojáka s kulometem, prošel jsem kolem papamobilu s maketou nebo se sochou, nebo jak to říct, s figurínou papeže. A našel jsem ekvádorskou babičku, dal jsem jí drobný, který jsem předtím neměl za dárek. Ona byla úplně nadšená, držela se za srdce, objímala mě, že jako jsem nezapomněl, že se tam vrátím jenom kvůli tomu, tak ještě cestou zpátky jsem se u ní zastavil jednou, že opouštím Quito, jestli se s ním můžu vyfotit.
Byla strašně milá, strašně ochotná. Dostal jsem pak pusu na tvář ještě, takže vlastně první Ekvádorka, která tu po mně vyloženě šla. Mějte se krásně, asi užiju zbytek dne, zbalím se. Uber se mi ozval, že mě tady moc rád zítra v 9 ráno vyzvedne a hodí mě na autobusový nádraží na severu Kita, to je asi 30 km odtud. A tam odsaď jezdí autobusy do Ottavala, takže se zítra vydávám na další část poznávání Ekvádoru. Ottawa by mělo být bezpečný, tady přece jenom platí částečně výjimečný stav s tím, že tady policajti můžou dělat bez povolení razie do bytů a baráků. Není tady žádný zákaz vycházení, to ne, ale Ottawa je teď jako dál od všech těch nepokojů než to Quito. Takže jo, budu se těšit. Zatím čágo. Sedím v autobusu směr Ottawa. Uber nemohl, tak poslal paní Uberovou. Zatím nejlepší řidička, kterou jsem tu zažil. Uměla i řadit dokonce, to je normální. Takže paní Uberová mě dovezla až k autobusu, počkala tu normálně se mnou, až to přijede. Pomohla mi se čeknout do autobusu. To je skvělý. Zavazadlo je uložený dole, takže se nemusím nic starat. Vyzvednu si ho až v Ottawa. Takže zatím tak. Tú sabes que mi amor porque es sincero. Te quiero, te espero. Acaba con los días que me muero. Aquí estoy, esperando tu amor. Aquí estoy. Takže takhle jsme u mě na pokoji. Tohle je moje postýlka z nebesy. Tohle je teda můj pokojík a je s trezůrkem. Tady provizorní šatní skřínka. Úžasný. A tady baňos, záchody a koupelna. Nádherný sprcháč. To je boží. Boží. Tak jsme se, přátelé, přesunuli do Ottawa. Z Kita. V Kitu jsem měl poslední den takový zážitky, ale nebyla k dispozici tahle kamera, takže to budu dávat z Facebookový, ale to nevadí. A teď vás tady vezmu porozhlídnout se, jo. Podívejte se, tohle je můj domeček. Tady teď budu bydlet 4 dny, 4 noci, tak. Za $97 i se snídaněma. A vyhlídky jsou tady absolutně výjimečný. Prostě úplně bydlení fascinující. Jak bych já řekl s kamarádem Berounským, jedním uchvancancující. A tady ty nejrůznější odpočívadla. Jsem tady ještě s jedinou turistkou z Rakouska, docela fajn holka, umí perfektně španělsky, takže doufám, že mi tady pomůže, protože je jediná, kdo tady umí jinou řeč než španělštinu, kromě mě, a zase neumím tu španělštinu. Takže tady ještě jednou vyhlídky z nového bydlení. Dobrý je, že jsem se tady teď ptal, že mám hlad, jestli je tu v okolí restaurace nebo obchod. To teda španělsky zvládnu. Tak ne, ale dá se objednat taxík, který sem přiveze jídlo, který se objedná, že ze spoda z restaurace z Ottawa. Jinak se v podstatě jezdí autobus každých 40 minut, asi za 75 centů do centra Ottawa. Spousta obchodů, spousta možností, co dělat, spousta možností, co koupit. Takže tohle je teď moje bydlení, a tohle je restaurace. A v restauraci si za chvíli dám hambáče se slaninou a prej tady mají pivo. Takže to je takhle dneska všechno. Já jsem teprve teď nabil kameru a zase zítra vás vezmu s sebou podívat se na vodopády Taxopamba a pak asi dolů do města. Tak dneska se loučím.